naučíme se pomalu dýchat a vnímat náš dech. Dýcháme ze břicha a úplně se snažíme uvolnit celé tělo a na nic nemyslet. Uvolíme obličej, uvolíme ruce, nohy. Ale nic nemyslíme, jenom dýcháme.
Savitur Vare Niyam Pargo Thank you.
Pravou nohu ke koleni. Pokrčíme. Vyhneme si rukama. A co nejblíže přitáhneme k hrudníku. Dýcháme. Noha na zemi do flexe. Tak, aby se cítil protažení. Pomalu měníme nohy. Výborně, uvolníme. A budeme si sednout do pozice kočky. S nádechem vyhrbit a s výdechem pro. A znovu. Teď zkusíme jít do pozice střechy. Zvedneme sedací kosti nahoru. Můžeme mít pokrčená kolena, ale rovná nám záda. A to bych vytahujeme nahoru. A snažíme se propínat a sát na zem, aby jsme tady cítili protažení. Výborně. A odpočíváme v pozici. Koukáme se mezi ruce. A dýcháme. Pravá noha vpřed. A mezi ruce. Samý. Takže v pozici hora postavíme se nohy mírně od sebe, celou plochu nohu stojíme. Ruce před hrudní a dýcháme. Zastrčené křížko, mírně pokrčená kolena. A dýcháme. S nádechem ruce nahoru
do mírného zákonu. S výdechem hluboký předklon. V mojí pokrčené nohy. S nádechem rovný předklon. Tak, abychom měli rovná záda. Můžeme se opírat rukama o toto kolena. Tak, aby toto bylo rovné. Výborně. A teď si odkročíme vlevo do pozice prkna. Čeho? Do pozice prkna. Svým vrchem jdeme dolů do čatelů. A do kobry. Nádech. S výdechem do střechy, naše oblíbené, kde budeme odpočívat. Pomalu do rovného předkolu. Ano, takhle si cítíte. A odpočíme. Ruce dopředu. Já odpočím. A zkusíme se zvednout pravou ruku dopředu a levou nohu do zádu. Ve flexi. Takhle se cítil protahování. A dýcháme, usmíváme se. Pohel položíme a vyměníme nohy a ruce. S nádechem. Propadá s nádechem. Snažíme se. Uvolníme. A jdeme do pozice střechy. A odpočíváme v pozici. Pokročíme kolena, jdeme na zem. A zkusíme do kolena. Takže úplně do flexe, rovná záda, natažená hlavou. Můžeme se opírat. Nohy do flexe a zvedneme trošku chodidlo. A držíme. Pomalu se předkláníme k kolenům. Rovně zády. A pak si chytneme nohy. Můžete pokrčit si nohy trošku kníče. Pojďte si pokrčte. Hlavně snažíme rovná záda. Zatáhnuté bříško a dýcháme.
Protahujeme, aby jsme cítili sám rychle levou stranu. Cítíme? Jo. Dobře, vyměňujeme hlavy, bylo to samé. Přivolujeme do pozice hoje, rovná záhne, máte hlavně, pracujeme a propadujeme. Zkusíme si zaposilovat bříško. Pohneme si na záda. Zvedneme na hrubě, když se dvě postupíme. A držíme. A vzíváme. A usmíváme se. A usmíváme se. A držíme. A dýcháme. Zkusíme si zakrýt chodidly. A výkon. Zkusíme pokládat nohy na pravou stranu. Zajímá, že to bude. Zadeček leží na zemi. Snažíme se. Thank you.
zkusíme zvednout nohy do 20 stupňů. Schlocujeme. A počíváme, dýcháme, usmíváme se. Natažené nohy. Perfektní. Zkusíme pozice ryba. Schlocujeme nohy. Zkusíme úklony dostat. Pomalá, dýcháme, usmíváme se. Výborně, a nahoru. Jen kolik můžeme. Natažené nohy, špůjka. Výborně, zkusíme nohy, a nahoru. Otočíme kolena a držíme. Sedneme si do na koleno. Srovnujeme zády. Rovná záda. Přestřené břicho. Rovná hru. A dýcháme. Zkusíme natáhnout. Dál, když se snažíme. Tak.
bude mohou. Co břicho odvází? Ruce v bok, pravá noha, tak. A zkusíme do pozice stromu. Můžeme si dát nohu tak, anebo i může být druhá forma, kde jednodušší je tato, nebo i tak. A nejlepší samozřejmě nohu nahoru. Volnější. Výborně a držíme. Dýcháme na pokladu nidra v celém rovině. Padající strom. Vyměníme nohy. Druhý strom. S nádechem se nahoru. S výdechem do hlubokého předklonu. S nádechem do rovního. S výdechem do pozice prkna. S výdechem a výdechem předklonu. Nechali se na kupále bedra. Výborně. Žádné ruce. A držíme. Trošku nejvíš ústíme. Vlastně cítím potahování. Zpátky do pozice střechy a vyměníme nohy vlevá dopředu. Udržíme níže, takhle jsme cítili protahování a vypadá se na záda. Ruce víc nahoru. Uvolníme. Já mám učitelka, ale... Na pozici bylo nějaká dva, takže napažená zadní noha, přední dopředu, podívá na podlahu.
S výdechem ruce nahoru. Tak. A poučíme se. Takže se uvolníme, zavřeme oči a snažíme se pomalu dýchat a vnímat náš dech. Dýcháme do břicha a úplně se snažíme uvolnit celé tělo a na nic nemyslet. Uvolníme obličej, uvolníme ruce. Nohy. Ale nic nemyslím, jenom dýcháme. Thank you.
Savitur vareniam, par gore.
Turvareniam, pargo.